Malý sál kulturního centra se na několik dní oděl do vánočního hávu. Výstava vánočních výrobků odstartovala vernisáží. Vernisáž otevřela základní umělecká škola s paní učitelkou Miladou Hamplovou. Krásně nám zahrály vánoční koledy. Poté se příchozí vydali podrobněji prozkoumat stoly posety rozmanitými výrobky a dekoracemi pocházejícími z českotřebovských mateřských a základních škol či místních organizací. Samozřejmostí jsou vánoční stromy z různých materiálů, anděle či díla z keramiky. Najdete tam i něco sladké na zub, jako třeba perníčky, sušenky či další cukroví. Výstava je samozřejmě i prodejní, takže přijďte a udělejte si radost nebo radost svým blízkým. Výstavu můžete navštívit do neděle 11. prosince. Během víkendu je otevřeno od 9 do 16 hodin.